A to se ještě něco? Tak kde ten prděla, co tu čepuje to pivo? Kamile, vypadni, nikdo na tebe není zvědavej. Hele, ale feťáku, ty mě neškol, jo? My dva nejsme na stejný úrovni. Já už ti nenaleju. Chceš mě naštvat? No tak jo, jak to vyřešíme hned, teď tady, já jsem připravený, aspoň to bude férovej boj. Nebudu se s tebou prát, prostě volám policajty. Co děláš, Mám je vyhodit? Jo, to je za dveře a tam je posaďte na chodník, díky. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.